Nejdříve byl na Slovensku, teď působí 2 roky v Bruselu. Jaké je to být několik stovek kilometrů od domova? Co to obnáší? Nebo jak srozumitelně předat divákům v Česku to, co se děje v Evropské unii? Nejen na to nám odpoví zahraniční zpravodaj České televize v Bruselu Petr Obrovský. Dobrý den. Dobrý den. Já se rovnou zeptám, jak moc různorodá je práce zahraničního zpravodaje? Je hodně různorodá, je vlastně každý den jiná, protože někdy to obnáší celodenní práci v terénu nebo několikadenní výjezd na služební cestu. Jindy je to zase spíš práce kancelářská, kdy člověk dělá rešerše nebo produkční přípravu, protože zahraniční zpravodaj si musí zajistit úplně všechno. Musí si objednat hotel, zajistit akreditace, zjistit, kde zaparkovat, dělat každý měsíc pravidelně vyúčtování, takže si hlídat ty všechny faktury, všechny výdaje, výpisy z účtu a tak dále, aby to potom mohl odeslat jednou měsíčně do televize. Takže je to velmi komplexní práce, která není jenom novinářská. Řekl bych, že zahraniční zpravodaj musí být vlastně z části dramaturg, editor, musí víc nad tím obsahem uvažovat strategicky, co se hodí, co se nehodí zpracovat, ale zároveň musí být trochu i produkční a člověk, který má dobře zvládnutou logistiku a to organizační zajištění té práce. A co všechno za materiály musí zahraniční zpravodaj produkovat? Protože já jsem se díval, že jste vlastně dělal i nějakou reportáž do pořadu Objektiv. Mm-hmm. Tak co vlastně všechno musíte dělat? Primární je samozřejmě naplnit zpravodajství ČT24, to znamená to denní vysílání plus večerní pořady. Ale pravidelně by každý zahraniční zpravodaj měl taky dodat reportáž do Objektivu, kde je rubrika Objektiv osobně a tam se každý den střídá jeden zahraniční zpravodaj se svou reportáží, samozřejmě s nějakým lehčím tématem z toho regionu, který pokrývá, ale může se stát, že se čas od času na zahraničního zpravodaje obrátí s žádostí o spolupráci třeba kolegové z Reportérů nebo z pořadu Bilance. Je to vlastně napříč celou televizí všechny zpravodajské a publicistické pořady, ale řekl bych, že 90% práce je 24, potažmo události a večerní pořady. Když vy jste vyjmenoval všechny ty role, co vlastně člověk musí plnit, tak se zeptám, jak je to s jazykem? Vystačí si člověk v Bruselu třeba jenom s angličtinou? V podstatě vystačí, protože byť teda Brusel je město, které je jazykem prvního kontaktu, je tam francouzština, ale úředně je tam úředním jazykem i nizozemština, tak můžete dneska žít v Bruselu jenom s angličtinou. Moje lektorka francouzštiny, ke které chodím, abych si zdokonalil francouzštinu, říká, že třeba před 15 nebo 20 lety to ještě nebylo možné, ale to město hodně zkosmopolitnělo v poslední době. Takže v Bruselu jako takovém se dá přežít s angličtinou a angličtina je vlastně lingua franca v evropských institucích a tím spíš v Severoatlantické alianci, protože to je instituce, ve které dominují Spojené státy. Takže v těch institucích materiály, briefingy a vlastně veškeré organizační věci se odehrávají v angličtině. Jaký typ lidí nebo kontaktů je pro vás jako zpravodaj nejdůležitější? No nejdůležitější je mít kontakty na lidi, kteří nemůžou normálně na kameru promluvit. Velmi často jsme samozřejmě v kontaktu s poslanci a poslankyněmi Evropského parlamentu, ale to jsou politici, kteří můžou otevřeně říkat svoje názory, to je součástí jejich činnosti, aby nabízeli něco voličům a ti je potom podle toho volí. Ale myslím si, že pro každého zpravodaje v Bruselu je nejdůležitější a nejzajímavější, když může promluvit s úředníky v Evropské komisi nebo s diplomaty na stálých zastoupeních jednotlivých zemí Evropské unie, případně s diplomaty a zase úředníky v Severoatlantické alianci. To jsou lidé, kteří jsou úplně nejblíž tomu, o čem se jedná a zároveň někdy mohou promluvit na kameru, ale často si to musí docela složitě vyjednat, takže často vám řeknou spoustu věcí takzvaně off record a to bývají ty nejzajímavější poznatky. A kdybychom to nějak kvantifikovali, tak kolik lidí, ať už to jsou právě členové parlamentu, rady a podobně, musí vlastně člověk znát, aby tam mohl nějak jako přirozeně fungovat? Myslím si, že jsou to desítky kontaktů. Ono do velké míry je to vlastně organizované, nebo celá ta infrastruktura v Bruselu je pro ty novináře připravena. Já nemám moc rád, když se to někdy jako líčí tak, že novinář v Bruselu je jenom někdo, kdo chodí z jedné kavárny do druhé, potkává se s lidmi a sedí celý den po kavárnách. To se samozřejmě taky děje, že občas jdete s někým na kávu a potřebujete si jako na něco zeptat nebo něco dovysvětlit.
ale jak evropské instituce, tak NATO, tak třeba jednotlivá stálá zastoupení pořádají off-record briefingy pro novináře, protože těch novinářů je v Bruselu tolik, že kdyby se měli s každým scházet individuálně, tak to je v podstatě nemožné. Takže v Bruselu je to zázemí pro novináře nejlepší, co jsem kde zažil. Pravidelné briefingy s diplomaty, s úředníky v Evropské komisi. Samozřejmě klíčové je mít velmi blízký přístup k lidem, kteří tam zastupují Českou republiku, protože to je vždycky ta hlavní linka, kterou sledujeme. A kdybych to měl nějak sečíst nebo kvantifikovat, tak si myslím, že jsou to desítky lidí. A jak je obtížné třeba domluvit rozhovor s těmi evropskými špičkami, například Ursulou von der Leyen, Charlesem Michelem? To je věc, která není až tak závislá na tom médiu. Já jsem o rozhovor s Ursulou von der Leyenovou žádal, myslím, už dvakrát, ani jednou to nevyšlo. Je to z toho důvodu, že oni musí vlastně, musí to jim zapadat do nějaké komunikační strategie. V tu chvíli se vám i stane, že oni vás aktivně osloví a nabídnou vám možnost přijít na nějaký briefing nebo přijít si natočit rozhovor. Já jsem se takto zúčastnil skupinového rozhovoru novinářů z více zemí s Charlesem Michelem k 20. výročí rozšíření Evropské unie o střední a východní Evropu, ale není to úplně tak, že byste napsal e-mail do Evropské komise, že chcete rozhovor s Ursulou von der Leyenovou a oni by si teda řekli, tak to teda zvážíme a dali vám ho, protože vy ho chcete. Vždycky je důležité, aby oni ve chvíli, kdy chtějí něco sdělit do České republiky nebo celkový ten kontext tomu přeje, tak se k tomu můžou rozhodnout, že to udělají a třeba osloví konkrétní médium. Ursula von der Leyenová dává velmi málo rozhovorů jeden na jednoho, prakticky vůbec. Podařilo se nám získat rozhovor s Jensem Stoltenbergem, který byl donedávna generálním tajemníkem NATO. Podařilo se to u příležitosti ministeriády ministrů zahraničí, která se konala na konci května tady v Praze. Netočil jsem ten rozhovor já, točil ho přímo v Praze kolega Martin Řezníček, ale to je přesně ten případ, kdy oni si řeknou, jedeme do Česka, bude tam velká akce NATO, bude tam velká ministeriáda, Česká televize je náš host broadcaster, to znamená zajišťuje veškerý audiovizuální materiál, který pak vysílá do světa a přebírají ho další agentury, další televize z celé Evropy nebo z celého světa. Budeme tam, tak dáme rozhovor České televizi, abychom i té české veřejnosti něco sdělili. A zapadá jim to v tu chvíli, jim to dává nějaký smysl a je to součást nějaké komunikační strategie. V červnu letos proběhly volby do Europarlamentu. Jak je vlastně náročná ta příprava a potom ten samotný přenos? Já jsem pokrýval už několikáté volby v zahraničí, protože jsem pokrýval volby na Slovensku, v Rakousku, v Maďarsku, letos taky ve Francii. Ty volby do Evropského parlamentu jsou hodně odlišné, protože ono to je vlastně 27 národních voleb a zpravodaj v Bruselu primárně sleduje tu evropskou linku, to znamená, jak se potom poskládá ten parlament a co to znamená pro další vývoj v evropských institucích. Myslím si, že před těmi volbami se to až tak do naší práce nezasáhlo. My jsme hlavně sledovali poslední plenární schůze ve Štrasburku a v Bruselu, březen, duben letošního roku, kdy se uzavírala celá řada legislativních aktů. A potom vlastně to samotné předvolební období trvalo tak měsíc. A ta volební noc, ta byla hrozně zajímavá, protože se to všechno odehrávalo v hemicyklu, to znamená v tom velkém sále v Evropském parlamentu v Bruselu, který byl přizpůsobený, sedělo tam několik set novinářů, bylo to vlastně obří prescentrum, bylo tam několika patrové pódium pro tu příležitost postavené, na kterém byly televizní štáby, asi 70 štábů tam bylo, já jsem nikdy nic takového nezažil, bylo tam obří pódium, na kterém byla předtím debata těch spitzenkandidátů a potom se tam odehrávala celá ta volební noc, takže bylo to zajímavé, bylo to perfektně organizačně zvládnuté, ale bylo to jiné, než když pokrýváte volby v jednotlivých národních státech, kde musíte třeba vychytávat příběhy v regionech mimo hlavní město, snažit se popsat témata, kterými ta země žije. V Evropě je to především o tom, jak se to uspořádá v Evropském parlamentu do frakcí a co to bude znamenat pro další podobu těch institucí v těch následujících 5 letech. Na to jsem se právě taky chtěl zeptat, nějaké srovnání, ať už co se týče náročnosti nebo právě toho samotného pokrytí těch eurovoleb a potom třeba těch voleb na Slovensku, třeba do parlamentu.
No, volby na Slovensku z tohoto pohledu byly rozhodně náročnější, protože já si pamatuju dvoje volby, v roce 2019 volbu prezidenta nebo prezidentky a v roce 2020 volby do Národní rady. A tehdy jsme vlastně měli vždycky v Událostech 20 nebo 30 minutový blok, museli jsme hodně cestovat, vyjet do regionů, natočit spoustu jako příběhů lidí, anebo zase zpracovávat reportáže, které byly takovou retrospektivou toho, co se za uplynulé období stalo. Samozřejmě v návaznosti zejména na vraždu Jána Kuciaka a jeho partnerky Martiny Kušnírové a následující politickou krizi, která z toho vzešla. Tady to bylo, řekl bych, trochu jednodušší v tom, že jsem necestoval po Belgii, necestoval po Nizozemsku až tolik. Soustředil jsem se na tu práci v té evropské centrále a i v tom zpravodajství potom vedle sebe jdou dvě linky, kdy jednu sleduju já jako takovou tu celoevropskou linku a tu druhou sleduje domácí redakce, která se zabývá tím, jak ty volby dopadly v Česku a jaké důsledky to má pro politickou scénu v Česku. To jsem se ještě chtěl zeptat, volby jsou poměrně významná událost, jestli dostanete v uvozovkách nějaké posily, nebo jestli si musíte vystačit s kameramanem. Byl jsem tam sám s kameramanem a jako posila tam přijeli, myslím, že v pátek před volbami, moderátoři Ondřej Topinka a Marcela Augustová. Dělali vlastně speciální vysílání přímo z hemicyklu Evropského parlamentu v Bruselu. Během dne se jim tam střídali hosté a dělali rozhovory do kontinuálu na 24. A potom Marcela odsud moderovala jeden blok do Událostí. Ale to bylo vlastně všechno. Myslím si, že se to dá zvládnout v jednom člověku v Bruselu. Když se potom dělá ve velkém pokrytí voleb třeba na Slovensku, kde se je potřeba natočit hodně reportáží v regionech a tak dál, tak tam už se to bez posilového štábu neobejde. 3 roky jste působil jako zahraniční zpravodaj na Slovensku. Pocítil jste nějakou provázanost s tou zemí? Pocítil, protože jsem si tam našel manželku, kterou mám do dneška. Takže a můj syn je poloviční Slovák vlastně z toho důvodu, takže se Slovenskem se cítím pevně svázaný. Jezdíme tam pravidelně, protože tam moje manželka má rodiče a sestru, takže navštěvujeme rodinu na Slovensku. Já se tam dostanu, dostaneme se tam 2x, možná 3x za rok a samozřejmě stále sledujeme to, co se tam děje. A jaký se vlastně člověku vytvoří ten vztah s tou zemí, kde vlastně ze kterého reportuje? To bych řekl, že je taky velký rozdíl mezi tím, když jste zpravodaj pro tu zemi, což byl můj případ v Bratislavě, a když jste zpravodaj, který je v Bruselu a pokrývá především dění v mezinárodních institucích, protože já až tolik nesleduju, což přiznávám, a nemám přehled třeba v belgické domácí politice, která je mimochodem velmi komplikovaná a není tak sledovaná z České republiky, že bychom do posledních detailů rozebírali, jak tam vzniká třeba koaliční vláda. Na Slovensku je to jiné, v Rakousku je to jiné, v Maďarsku je to jiné, což jsou všechny ty 3 země vlastně spadají pod zahraničního zpravodaje, který je v Bratislavě. Takže na Slovensku jsem mnohem lépe poznal tu zemi, mnohem víc jsem ji procestoval, mnohem víc jako příběhů jsem natočil nebo různých zajímavostí z regionu. V Beneluxu trávím víc času v Bruselu, případně v Lucemburku nebo ve Štrasburku, ale pořád to má tu mezinárodní rovinu, takže tu domácí linku, místní linku nesleduju tak dopodrobna. Jak dlouho plánujete zůstávat ještě v Bruselu a případně jestli je nějaká země, která by pro vás byla zajímavá? No, to záleží taky na mých nadřízených tady v České televizi, ale začínal jsem v Bruselu v létě roku 2022. Ten mandát je obvykle 4, maximálně 5letý, ale obvykle 4letý, takže počítám, že tam budu někdy do roku 2026. A ta země, kam byste se případně chtěl podívat jako zahraniční zpravodaj? Já už jsem si asi v tomto ohledu všechna přání splnil, si myslím. Jak přistupujete k tomu, aby ta vaše reportáž byla pro české diváky srozumitelná, ale zároveň shrnula všechny ty důležité informace? Přeci jenom legislativní proces Evropské unie je poměrně složitý. Jak vlastně na to? Já mám takové 2 zásady, když referuji o Evropské unii, samozřejmě snažím se, nebo o NATO, snažím se o nějakou přesnost, ale zároveň je jasné, že je potřeba ty věci zjednodušovat, protože třeba to schvalování nových právních předpisů se odehrává v mnoha a mnoha dílčích krocích a není v našich kapacitách, a asi by to nebylo ani v kapacitách diváka, o každém jednotlivém kroku informovat, protože někdy ty rozdíly jsou opravdu velmi technické a porozumí jim jenom ti, kteří to sledují od rána do večera.
Myslím si, že je důležité překládat z češtiny do češtiny, zejména třeba tiskové zprávy nebo jakékoliv materiály Evropské komise trpí velmi takovým technicistním jazykem, spousta odborných termínů, různých akronymů a čísel a tak dále. Toho je potřeba se trochu zbavit, používat samozřejmě jednodušší jazyk, snažit se vysvětlovat, co vlastně se odehrává, případně pokud se schvaluje nějaký právní předpis, v jaké fázi toho procesu jsme, ale televize není úplně médium, které přeje nějakým rozsáhlým backgroundovým vysvětlením, protože se všechno měří prostě na vteřiny. A potom si myslím, že je důležité pro novináře v Bruselu, aby se vždycky zaměřil na nějaký širší příběh, ve kterém se ta jedna dílčí věc odehrává. Aby se nenechal, a může se vám to stát, pokud tam jste opravdu roky a sedíte v těch institucích, tak se vám může stát, že se začnete nímrat v takových technických detailech, kterým rozumíte vy a těch dalších několik set novinářů, kteří jsou taky v Bruselu, a pak těch několik tisíc diplomatů, kteří tam jsou, ale vlastně při pohledu zvenčí nejsou úplně podstatné. Takže si myslím, že to je důležité podívat se na to trochu zhora a říct, že tohle rozhodnutí, které učinili členské státy, komise, parlament a tak dále, je součástí nějakého většího příběhu, nějaké větší, širší dějové linky, a do toho kontextu to zasadit. To si myslím, že je jedna z nejdůležitějších věcí. Vy jste mluvil o tom, jak vypadá to zázemí pro novináře. Já se chci zeptat, jak vypadá ta komunita těch novinářů v Bruselu. Jestli tam panuje třeba nějaká spolupráce, kolegialita, nebo naopak vůbec? Řekl bych, že tam panuje i spolupráce, i rivalita. V Bruselu je, teď nevím, jestli největší, ale rozhodně jedno z největších mezinárodních novinářských komunit na světě. Možná jsem i slyšel, že těch akreditovaných zahraničních novinářů je tam vůbec nejvíc na světě, ale nejsem si teď tím jistý. Každopádně jsou to možná nižší tisíce lidí. A je to hodně různorodé, protože tam jsou novináři, kteří pracují pro velká mezinárodní média, opravdu, která mají to globální publikum, Financial Times, Politico, Euronews. Pak jsou tam novináři třeba ze zemí, jako jsme my, z těch národních médií, kteří primárně reportují do té svojí země a sledují hlavně takovou tu jako českou linku, německou linku, slovenskou linku, italskou linku. A pak jsou tam novináři specializovaných médií na bankovnictví, na energetiku a tak dále. Takže obecně jsou novináři k sobě velmi vstřícní. My samozřejmě nejužší kontakty máme v té naší české skupince jednoho zpravodajů a tří zpravodajek s kolegyněmi z ČTK, z rozhlasu a z TV Nova. Tam si, řekl bych, docela vypomáháme, a vlastně kohokoliv, na kohokoliv se obrátíte někde v pressroomu nebo v nějaké skupině, tak je připravený vám vyjít vstříc, ne tím způsobem, že by vám prozradil svoje zdroje nebo by vám to dal dřív, než to sám napíše a někde publikuje, ale myslím si, že ta spolupráce a ochota si vysvětlit věci nebo poradit, že tam rozhodně je. Jak často se vracíte domů? Nechybí vám Česko, případně Slovensko? Slovensko mi nechybí, to se přiznám. Tam jako máme část rodiny, jezdíme tam pravidelně. Do Prahy jezdíme jednou za čtvrt roku třeba. Myslím si, že vždycky ono to má taková pravidelná okna. Vždycky využíváme ten týden na přelomu října a listopadu, kdy jsou v Belgii částečně svátky v období dušiček a jsou tam týdenní prázdniny. Pak se vracíme obvykle na přelomu roku, Vánoce, Nový rok, potom na jaře kolem Velikonoc, a v létě je vlastně v institucích taková celozávodní dovolená, kdy vlastně měsíc se tam nic neděje, všichni mají dovolené a prázdniny, tak ten srpen taky z části trávíme tady v Česku. Takže jezdíme sem jednou za dva až tři měsíce a zatím jako nějakým stezkem po Česku netrpím, ale rozhodně počítám s tím, že se sem jednou vrátím. Otázka na závěr, co vám v Bruselu chybí českého? Nějaké jídlo, podnik a podobně? No, když sem přijedeme, tak si vždycky jdeme dát obložené chlebíčky někam, nebo si koupíme obložené chlebíčky. Tak to je třeba z jídla jedna taková věc, a hodně nám chybí polévky. My jsme doma hodně polévkoví, a to v regionu Beneluxu se až tolik nevaří. Oni mají ty potáž, se tomu říká francouzsky, jsou to takové husté, krémové, zeleninové polévky, ale třeba hovězí vývar s játrovými knedlíčky tam jako neseženete.
Takže to je něco, co si vždycky dám. Buď si to uvaříme doma v Belgii, anebo si to dáme rádi tady v Česku. Na druhou stranu, aby to bylo vyvážené, tak samozřejmě nabídka čerstvých ryb, mušlí, krevet nebo kvalitních francouzských sýrů v Belgii je zase na jiné úrovni než v Česku. A to si užíváme, když jsme zase v Bruselu. Já vám děkuju za rozhovor a hodně štěstí, ať už v zahraničí nebo doma. Děkuju, rádo se stalo, nashledanou.